Jede to? Jo, mohl by to. Tak říkej, když jsi Tak tady Filda přebral kameru, aby jsme to měli nějak zdokumentovaný. Čus. A údajně... Dobrý den. Co tady chcete? Jste tady s váma byl do domluvení, ne? Tu prozkoumávačku tady toho okolí. Jo, ano? No. Jo, vy jste ti. No. Co tady chcete? Ty vole, doufám, že se nedozví, že jsem to rozbil pérem, ten zámek. Snad ne, no. Šumí. Co si povídej? Nevím. On říkal, že mu jde nějak zaplatit. Nevím, kámo. Co dělaj? Lidi ho šuká. Kámo. To nevadí, si na Péro mám ostrý jenom já. Jsi na vácenu. Moje velikost. Velký moc na mě. Nevadí. Tam, kde Bůh ubere, tam přidá. Nevím zatím, kde přidá, ale... Tak co? No, tak je to domluven, už tady můžeme být, Jo, ale on už odešel, on si šel dát kávu, má hlad a chce jako dobře. vodu. Dobrý, dobrý. To mě zajímá, co tady vidí. Tak jako bojím se toho majitele, ale ty hoši zahrajou na flétnu, že jo? No, jako vůbec nevím, jak to tady je nějaká ta, tady rituální pičovina, kámo. Co to Co bylo? to bylo, vole? No nic. Já se jdu podívat. Musela veverka, kámo, třeba. Co by to tak mohlo být, vole? Já nevím, kámo. Jdeme dál, vole, nezáme se. Jo, sera na to, sera na to. Veverka. Můžu se dát, vole, tak máš se pátá místo původní. Ale jako, mě to tady dobrý ten areál. Vypadá to tady zajímavě, ty vole. Tady máme pěkně hotelíček malý na tohle. Tak je to známé místo, že jo? Jo, já nechápu. Ty vole. Tady je ten rituál, kde to prováděli údajně. Jako tady byly nějaké věci hodně. Prena, kvůli tomu jsem si přesl mou lepačku. Vidíte? Ty vole, kruty, Já se kruty. jdu podívat, Prena. já se jdu podívat, jestli tady něco nenajdu. No. To tady je hluboký. To je hluboký. To je asi na bazén. To by ti hřbitov pro ty oběti, kámo, si Jo. myslím. Nebo Ten mají bazén. Bazén se staví. Vlastně si taky můžu stavit, že jo? Taky možný. Tak nevím. No tak abych pověděl víc o tomhle místě jako. Tak prej údajně tady byl člověk, který tady donášel prostě nezletilé dívky, chlapce a dělal s nimi prasárničky, no. Nebudu to více nějak zvětšovat, nějak to více rozebírat, prostě dělal zlý věci, no. No tady spolu pracovník vám něco o tím řekne víc. Tak co bych vám o tom řekl, tak jako místo zatím zajímavý. Moc jsem si o tom nezjišťoval, jediný co vím, co jsme se dozvěděli. Co nám jako když jsme volali majitelovi, říkal, že tady byl nějaké rituály prováděny. Teď jsem to říkal, kámo. Však říkám, kámo, jediný co vím, jakože jediný co vím a nic jinak o tom nevím, vole. To je pravda, no. No, je jedno. Nevím proč. Jako je důležité, co se tady odehrálo, jo, ale tak rituály taky tady byly, já bych se ani nedivil, vole, nějaký uchyl, vole. Prej se mu říkalo nějak, jak se mu říkalo? Síček. Ty vole, kámo, úplně má z toho husinu, kámo. Je to zmrt. Fuj, kámo, vidíte? Úplně husina, kámo. To je hrozný, kámo. Ty si směš, vole. No tak a co, kámo, však to je volka. No, jestli mě bude srát, tak mu dám flétnu a... No jasně, co to je, kámo. No. Hej, to blbne, ty nám bylo světla, kámo. technika. Rožní. Ty vole. No jdem dál, jdeme dál. Radši jdem dál. Jdem dál. Tabulka, dívejte. Já si myslím, že s tím to má nějaký společný ty věci se událost má, kámo. To je taky 100%. si tam vyškrtalo, je zavěcení. Kolik by vypíchal. Tady pojď si sadnout, pojď si sadnout.
zkusíme, abys tam taky šel. Takže jsme si tady našli nějaké místo, kde připravíme Spirit Box. Tady Matěj připravuje už. Jsme ready se spojit s tím. A nějaký ukryv. S Jukinem. S Kopčákem. To co kámo, tak ale to ne, to jsme si jako nedomluvili, ale takový věci, čo. No nic, připravuju to kámo. Ať to připraví. Já tady zatím posedím. Čekám na co nám bude říkat. Škoda, že tady nemám kafičko k tomu. Dal bych si. Jako popravdě. On si o tom myslíš ty vůbec, jako ty takovýma nápadama, ty vole. Ty vole, celkem zajímavé. Taky bys si vzal, ne? Kafičko. Jo, vole, espresso. On si šel ale ten borec pro kafička. Bez tak, i bez Dilko, tak. protože si kovíček večeřa. Nevím, asi to někde poběhal taky, vole. Už je kámo, to už je příběh ale někdy jindy taky. Musíme teda navázat kontakt? Zkusíme to, dobře. Dobře, takže. Do příště vybírám peníze na to. Potřebuju proti ufonům nějakou čapku alubalovou. Vybírám peníze. Do popisku vám dám číslo mého účtu. Můžete poslat. No, polovina z peněz půjde na účet herců. Jedno herce. Ne herců, tady těch lidí, kteří se teďka jsou, jako tady kameraman a já a tady No, tento to je jako... drtič, ty vole, to je možný, co tady předvádí, jako víte jak prostě, to je neuvěřitelný toto. No nic, zkusíme vám ten kontakt nebo ne? No, piča je. No, zkusíme vám kontakt. Zkusím. Zkus. Já ale Dobře, nesměj se při takové vážné věci. Tak Já se tady celkem bojím. Já se bojím. Kachna to řve, no nic no. Vidíte, doopravdy se tady bojím. Tak co? Zkusíme to teda? Na co? Dobře, tak jdeme na to. No tak na co se zeptáme jako první? Hej. Jsi to tady pustil? To No. To je zajímavý. Na co se zeptáme? No nic, Ve Spirit. tak Pojď, můžeme si zkus se mluvit, tam no. na něco zeptat. Dobře. A nějak slušně, to... Tak zdravím všechny démony, duchy, děti tady, které byly znásilněny a různý takové věci, co se naprováděl ten cíček. Neboli, nevím, jak to je jméno, kámo, to doufám, že ještě zjistíme. No, Já se radši nasadím. nechci někoho rušit a jako, prostě, jestli někdo je, tak jestli by se nám ozval, jako rádi ho uslyšíme, rádi víte se vyslechneme odpovědi a věci. Je tady někdo? Kámo, bude to? Nejde to nemáme, kámo. Zkus si zeptat ještě jednou a nějak slušně. Jsem to řekl slušně, kámo. Tak já se zkusím zeptat. Vadí ti, že s tebou komunikujeme? Ty. Hej, ale tak teď jsem si to já prodal, ale teď se fakt bojím. Teď se fakt bojím. Kámo. Jestli to nemá, jestli nemůžu to vůbec. Kámo. Pojď se, kámo. Jako já to je taky, abych se přiznal. No, to je takový... Zeptáme se, kolik jich tam je, ne? No, spíš jako kdo teda, něco, jako proč teda, ty tady jako, co se stalo? Tak já bych se prvé zeptal, kolik jich tady je, ať víme. Nevíš, jako, že jsme, jestli jsou to jako dětské. Spíš bych se ptal, jestli to je jako duch, anebo něco špatného. No. Nebo Ale je to zeptáme dobré. se, jestli nám chce ublížit. Tak pojď. Dobře, no. Tak znovu zdravím ve spole všechny, jestli někdo neznáme víc jako. No, chce nám ublížit ten, který je na druhé straně tohle spirituálního. Normálka. Se bojím, kámo. No, No, si to celkem tak, bojíš, no tak, chce nám někdo ublížit nebo ne? co znamená on? Já nevím, kámo, co znamená on, kámo. Ty vole, co se děje? Už se bojím, kámo, už se bojím. Kámo, to je moc, kámo, čo moc, kámo. Pičo, kam se zasnul, kámo. Je to záhodit. Jenom jestli můj Pičo, ten kámo. spirit box, kámo. No, to je Ty vole, dobrý, už, kámo, už. Teď už ale jsem posraný, kámo. Ale kámo, Teď už jsem se posral, kámo. já bych ti přestal, kámo. Já se bojím, vole. Kámo, mám posral prdel, to není sračka. Ne, je to čisté. Já v tom sedím, kámo, já to tady nebylo nic zastranu. Běž tak, běž. Ale Dobrý. mluvíme. Jako kdo on? Řekni nám víc. Hej, zav to byka. Já si to nemůžu vypletat. No tak víc.
Kdo on? Dobrý Kdo start. on? Kámo, Jak on? Jak on? zjistí víc, zjistí víc. Musím zjistit víc, ale jak se jmenuje? Jak se jmenuje? Jak? Tak se povedlo sedíte. Jo, jako vyklepal jsem to, naštěstí to bylo. Protože se to nějak blbne, kámo. Ale tak, kdo teda? Kdo teda? Ty vole, Tak kdo teda? Kdo tady? Kdo nás chce ublížit? ty vole, to je fakt on, že... Ty pičo, kámo. Siček je tu? My když o něm mluvíme, tak ještě aby tady nebyl, když s ním mluvíme. Ale vlastně, kámo. Dá smysl. Hej, jestli tady je on. No tak asi jak bych nám řekl, že se jmenuje Siček. Ale teďka mluvíme s tím, a s tím Ale mluvíme, ten- nevíme ani. No se Sičkem, no. Tak on nám říká, kdo je zabil, jsme si ptali. A on říká on. A Siček jako. Takže to musí být ten, kdo tady byl násilně zabit a Zeptej se, kolik jich je. kolik je. No, no. Kolik vás je? Ty pičo. Čo? No, tak to je zajímavý. Ty vole. vole, To já mám Kámo, víc? Tak to je celkem Ale furt fajn. nevíme, víme, že jsem říkal Siček, ale nevíme jeho pravý jméno. Ale 8 je málo, ne? Kámo. No, je to nějak málo na něho. Ale nevíme furt, kdo to byl, tak se musíme ptat na jeho jméno. Ty pičo, Bojím, kámo, se bojím, kurva. Hrozný to světlo. Já se snažím, kámo. Tady už já se nebudu se vychcel, já tady zatím spilnou. Ty pičo. Tak co, funguje to už? Kámo, už to vlastně nějak nahodil. Jo, Pičo, Dobrý. konečně, vole. Tak, Když se konečně. museli přemístit, protože tam nám přestala fungovat technika. Tady jsme to tak půl hodiny nám nahazovali. Jo, Síček je zde. Tak, prostě Siček. Ale měli byste zjistit to pravý jeho jméno, kámo. Je taky přestal fungovat Spirit Box, jako hruza, prostě tady ten proud, jaký si špatný. No. A už jsem celý jaký špatný pocit tady. Nějaký, no. Co ty? Ty vole. Stejný pocity. Asi se mi furt chce tady, ne? Taková špatná energie tady. Mě se rád. Díky tam je za sraní, kámo. Čiju tady furt, kámo, nevím proč. A teďka vážně, jako. Ne, špatná energie. Špatná energie. No, tak jako... No, tak prostě... To je nebezpečný. Tak to bylo, kámo. Pičo, co to je? Ne, Kámo. hej, Ty vole. sem, kámo, pojď sem. Pojď sem, kámo. Zvedni mě. Jsi v pohodě? Jsi v pohodě? Už mi úplně najebal, kámo. Hej, tak to ne, to je už Čo, už jsem ho držel pod konec, krkem. a to vypadá, to je majitel, kámo. Síček. Hele, ale on mě mlátil, on mě mlátil? Tak mi co říkal, Zmrda. kámo. Mi co říkal, kámo. On říkal, kámo, Já co nevím, jmenuje, já jak jsem víš, jak se utekl. jmenuje? Tu uchylnej strejda, kámo. Ty vole. To je on? O tom jsem slyšel, kámo. To znamená, že to je nemohlo žid. být. On Žid. to, co Jo, udělal jo. těm dětem. Zabijeme ho, zabijeme ho. 8 dětí. To je málo. Ty vole. Je to málo. Kámo, Jdeme najít, ale podle Matěje Radši jdeme najít, si- radši jdeme najít. Podle mýho, si hvězdu. podle mýho to bude ta rituální místnost, co jsme byli předtím. Jak to bude předtím? Jdeme se podívat, O, ty pičo, lidi mě svědí říct, to je špatný špatný znamení. Ne, podle mě ty rituálně co bude. Tam něco musíme udělat, tam jsme to... Já jsem ho už držel pod krkem, ale jednou mi zmizel. Je tam dobrý jako. Ty vole, to je co bude, kámo. Je to nebezpečný. Ty vole. Jo, tady to je, tady to je. Tady by to mělo být, říkal. Ty vole. Ty vole, kde je? Kam zmizel? Ty vole. Kam šel ten? To je pič. Ty pičo. Kámo, kde? Kde? Ty vole, sudej ho. Ty pičo, sudej ho. Zbraňo, zbraňo. Pičo. Harmonika! Dobrý, svíl se já nevím, kámo. Tak Já byl teď zakopal, pojďme si, zakopal. kdo to je, pojďme si, kdo to je. To je, už je mrtvý, kámo. Měl jsme zbraň, vole. Pojďme si, kdo to je, odhalíme ho. Čo, Scooby.
2, 1, Scooby. On tebe majitel, ty do piče. Ty vole, necháme ho tu. To je